Trénujeme každý všední den, od pondělí do pátku. Ten trénink trvá zhruba hodinu. Je opřený z velké části o trénink s velkými nakládacíma činkama. A ten důvod je, řekněme, dvojí. Za prvý, tou činkou jsi schopná ten, ten svůj systém nejvíc přetížit. Uh, za druhý, jsi schopná tu činku v čase velice snadno regulovat, co se týče použitý váhy. Voproti oproti třeba tréninku s vlastní váhou, jednoručky, kettlebelly a tak. Takže úplná páteř toho programu je pár základních cviků s uh, velkou činkou. Je to bench, tlak nad hlavu, pozved, z uh, vzadu a dělají se teda chyby nebo se tahá kladka v závislosti na tom, jak je kdo pokročilej. Potom tam jsou nějaký asistenční cviky, něco je s jednoručkami, něco je s vlastní váhou, něco je na gymnastických kruzích, něco je s kettlebelem. to je pak taková jako. To vyplňuje takový ty bílý místa, který za sebou nechá ta činka. Jo. Ty tréninky probíhají v malých skupinách, je to čtyři, 5 lidí pak je tam otázka jídla, je to strava um, založená primárně vlastně na konzumaci bílkovin, ať už z jakýhokoli zdroje, to je vždycky to první, co ti letí na ten talíř a k tomu potom přidáváš nějaký další, nějaký další věci, jsou tam, buď to tam jsou, nebo nejsou sacharidy, je tam, je tam nějaká zelenina, uh, určitý, určitý zdroje tuků tam jsou taky a je ta strava um, poměrně vysokofrekvenční, se pět až šestý del denně. Mm -hmm. uh, neznamená to, že to je jediný správný systém, to asi možná jako není. Otázka vůbec ní, co je správný systém. Jo, to je ale dost... Taková dobrá nakopávka, jako, ne? Nebo... No, spíš jde o to, že pro ten na ten konkrétní účel je to prostě ta jedna z nejefektivnějších cest. Je daleko důležitější je mít systém, který jsi schopná následovat, než, než, jako ten nejlepší, nejefektivnější, který ale nejsi schopná držet. Jo, takže uh -huh. měli jsme i případy, kdy jsme tady ten, tady ten třeba formát toho jídelníčku měnili pro určitý lidi, jo. typicky pro lidi, kteří třeba hodně jezdí autem nebo pracují na směny, nebo jsme měli lidi, kteří potřebovali být opravdu jako ponořený hluboko do té práce, typicky programátoři, jo, to někdo prostě na 6 hodin se do toho ponoří a jede a najednou prostě zjistí, že vynechal, vynechal dvě jídla, jo, takže tam jsme dělali třeba nějaký úpravy. Co je vlastně cílem tady toho celého? Hmm, my jsme tělocvičná, silový a kondiční trénink, takže to je prostě ta alfa omega toho programu. Úplně to nejdůležitější, čemu, čemu se vlastně věnujeme v rámci A12 nebo A6, tak je silový rozvoj, a s ním související rozvoj nějaký výbušnosti, rychlosti, svalový vytrvalosti, kondice a tak dále. A to je ta výkonnostní stránka. Tam to není moc vidět na obrázku, ale máme k tomu spoustu, spoustu textů na webu a nějaký videa. Najdete na našich sockách lidi, kteří si zvedli maxima prostě na různých cvicích o 60-80 kg. Holky ve schybách. Holky udělal, jako dost často, to se, to se děje vlastně s každou vlnou, že holky udělají svůj první schyb, kolikrát jako nejeden. jeden. Um, co je ale potřeba říct, je to jako hezký a mám vždycky strašnou radost, mm -hmm. když prostě někdo, někdo zabenčuje o 50 kg víc na benči na konci než na začátku, když holka udělá první skip, je to super, je to vždycky událost, ale není to jako ten uh, úplně ten deal breaker, pro mě ten deal breaker je, když ty lidi prostě chodí a říkají nám ty jako ty reální výsledky prostě ten, ten, ten z toho, z toho reálného života, jo, mm -hmm. že... Prostě se přihlásili na sport, který, na který si předtím nevěřili, nebo, nebo prostě šli příkladem svým dětem, nebo se zbavili pr různých prášků na depresi, na vysoký tlak a, ta, a tak dále. Jo. No a ruku v ruce, stou, protože forma následuje funkci, tak ruku v ruce stou, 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 vlastně s s vlastně tím zvýšením výkonnosti, tak jde i nějaká tělesná rekompozice. Jsou jediné dvě věci, které umíme udělat tréninkem, a to je pomoct lidem k nabrat nějaký svaly a ztratit nějaký tuk. Nic jiného tréninkem se udělat nedá.